Ahoj, opět se hlásí Dr. Z, tentokrát s novou hrou, která se jmenuje World Box God Simulator a je to hra, jestli jsem to dobře pochopil, tak tahle hra je mobilní, nebo byla minimálně mobilní, teď je počítačová na PC a vyšla nedávno. Je to hra, která je v předběžném přístupu a nemá absolutně žádnou hudbu, takže to, co slyšíte, tak to je soundtrack ze hry Foundation. Jsem potřeboval něco najít. A je to hra, která se prodává za 16,80 euro. Zajímavá to cena. A my se podíváme na to, co všechno tady můžete dělat v téhle hře. Tak, jinak se tady objevíte, je tam takový kratičký textový tutoriál, který vám vysvětlí jednoduché ovládání. Nebo jednoduše vám vysvětlí ovládání. Hra je v češtině, což je super pro mnohé určitě. A tahle hra je o čem? No, o tom, že máte svůj svět, nějakou takovouhle mapu světa. A hrajete si na boha. Hrajete si na boha tak, že můžete vytvářet různé lidi, jsou tu různé rasy, čtyři lidi, elfové, trpaslíci a orkové. Můžete i vytvářet různá zvířata, ať už mírumilovná nebo agresivní, můžete vytvářet různé nepřátelé, démony, kostlivce, černokněžníky a tak dále, i mýtické bytosti jako tady draka nebo tady nějaká biomasa. A jsou zde i události různého typu, může se tu oteplovat, může se tu ochlazovat, blesky, bouře, kyselé deště, můžete vytvářet kompletně celou mapu, no prostě všechno možné. No a pak to můžete všechno zničit pomocí tady těch nástrojů. Co je na téhle hře ovšem zajímavé, je, že vlastně můžete vytvářet ty lidi a různé další rasy, které se pak formují do jednotlivých kmenů a království, vesnic a dalších celků a válčí mezi sebou, spojují se, mění se, vytváří se nová, zanikají stará a tak dále, tak dále. Tak hele, my si tady zkusíme udělat to, co je velmi tady jako špatný upřímně je menu, tady vytvořit nový svět, protože tady žádný není. Dáme si vytvořit nový svět, máme různý velikosti, malinká, malá, standardní, velká, obrovská, gigantická, titánská je největší. Tak, máme tu malé ostrovy, jo, je to úplně strašně mobilní tohle. Pět nahodilé útvary, vyber si kolik terénových krajinných útvarů, samozřejmě se mapa modifikovat typ vygenerování. Dáme si, co nejméně půjde, což je 5, hladina vody 10, to stačí. A dáme si vytvořit. Ono se to vygeneruje, no a my si to pak ještě můžeme různě upravit, abyste viděli, jak probíhá různý tvarování tady povrchu. Tak, co je, tady máte nástroje takhle, to jsou nástroje pro tvarování terénu naší mapy. Tady si můžete vybrat, řekněme, štětec, takže můžeme mít tohle. Ta mapa je relativně velká. Musím říct, že v takové velikosti už pak v pozdějších fázích hry takhle se dá zazoomovat až, jo, je to hodně pixelový. V pozdějších fázích hry už ta optimalizace není kdo ví jaká. Z začátku jako v pohodě docela, ale pak to stojí za to teda. Tak, tady tenhle nástroj klasicky, to je lopata, že jo, zvyšování, snižování terénu, takže můžeme tady jako z moře vytáhnout na povrch nějaký tohle, nějakou zemi, nějaký písek a tak dále, ale když podržíme tu, no, jak nám začnou vznikat hory, nějaký kopce a takovýhle věci, tohle je dobrý, prst. A vezmeme tohle a najednou všechny, to je taková jako taký kapátko víceméně. Vlastně na co ukážu a pak táhnu, tak se změní v ten daný terén. Takže tady si třeba takhle roztáhneme. Tady si takhle roztáhneme tohle. Co já mám radši tohle, tenhle nástroj, protože on tvoří takový zajímavější. Tvoříme si takový obrovský kontinent tady ještě. Tak. A můžeme si vytvořit kopce. To si vytvoříme menší, třeba tohle, uděláme taková, taký pohoří tady bude takhle, s tím, že tady by mohlo být takový nějaký průchod třeba, tady nebudu s tímhle moc camrat, že jo, proč se s tím tady budeme camrat, lesní půdu můžeme někde udělat ještě, bum, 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 takhle to tady jako
proto tohle je půda plání, jasně, dobrá. Tak, no a teď samozřejmě to nemůže být takhle plochý, protože tady nic není, tam je prostě jenom půda, která je docela nuda, tady jsou hory a hory tam dělat nebudeme. Tady můžeme vzít tohle, to semínka trávy a semínka trávy zasadíme a oni se v průběhu času oni se rozšiřují, jo, ono to jako, ono se to rozrůstá. Víte, že se to postupně rozrůstá všude, možná což je super. Jediná teďka, řekněme, my se dostaneme k tomu, co se mi na téhle hře líbí a nelíbí. Zatím první výtka taková, řekněme, nevidíte nikdy takhle na obrazovce hnedka v tom uživatelském prostředí, jako jaký je čas, kolik je hodin, kolik je let, kolik je měsíců a tak dále. To tady nevidíte. To je škoda. Tak, když si zasadíme nějakou trávu takhle, bum, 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 ta-da-da, ti-da-da. Pam, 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 tady si máme takhle stromy, možnosti toho tvorby té mapy nejsou zase tak úžasný, ale pozor, tady máme třeba, to jsou biomy, tohle v podstatě, jo, tohle to jsou biomy, no to není ani rozdělený pořádně do kategorií, je to, mně přijde, že to vzali z toho mobilu a mysleli si, že udělají díru do světa na počítači, ale ono, hele, my jsme náročnější hráči, jako na PC, to jako, to jen tak nepůjde. Tady jsou různý biomy a ty biomy mají i různý jako funkce. Jo? Oni se tam dělají, třeba tady je biom tenhle korupce, myslím, že to je von, a když tam zemře člověk nebo živá bytost, ork, elf, to je jedno, tak se změní v ducha nebo v kostlivce. A ty jsou sakra tuzí. No a my se podíváme pak na pořádně rozrostlou a rozjetou mapu, jak to vypadá. Tady můžeme dát různý jako kameny, to jsou jako suroviny, které oni budou moc používat, ty lidičky, které tady nějak zabydlíme a tak dále, bla, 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 bla. Tady se dají dát různý další věci, můžete seslat i třeba kyselý mrak a tak dále, to nebudeme dělat, chudáky. Můžeme tu dát nějaký zvířata, tak se tady budou volně pohybovat ovce, oni to pak... Zvukový efekty tu mají ty bláho, ale nemají tu hudbu, to je škoda. Jasně, zvuk, ok, dobrý, není tady žádná hlasitost, ok, tak nic, tak to budete muset hold vydržet, bohužel, slepice, bum, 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 nějaký slípky tady dáme, můžeme sem dát i nějaký vlky, aby to neměli úplně jednoduchý králíky, vrány tu nemáme, škoda, máme tu lišky, takhle tady budou lišky v téhle oblasti, tady budou krávy a tak dále, jsou tady další zvířata, tady může být žába takhle, tady můžou být hadi, tady můžou být asi na pláži želvy, že jo, piraně, fuj, to nechceme. Dobrá, tak, pojďme tam dát lidi, třeba, čili jsme, tady jsme, lidi, tak, na tomhle máme tři velký ostrovy, tak řekněme, že zde budou žít lidé a můžeme udělat, můžeme dát raz, dva, tři, čtyři, takhle sem. A můžeme dát taky rozhodčitě to svém a můžeme dát taky svém. Tak, tady vidíte tady vlevo nahoře zprávy, že se stalo spousta věcí a to, že bylo založeno nové království, pomocí máme krále a tohle to jsou vesnice. To zobrazování tady je dost jako na pytel udělaný, to ovládání je takový relativně neintuitivní a krkolomný. Takže si pojďme označit tohle, což je informace o vesnicích, to nám zobrazí ty vesnice. Jo, a pojďme ještě založit další království, tady budou žít elfové. Tak, tady jedno království, tady dáme druhý království a tady na jihu budou žít trpaslíci a uvidíme jedno trpasličí království, uvidíme, který z nich zvítězí. No a tady budou orkské kmeny. Žít a nejsilnější z nich zvítězí. Tak, dobrá, to bychom měli založeno. Můžete tam samozřejmě dát jako jenom málo lidí, ale ono to pomůže. Ono to pomůže. Bum, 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 sem, bum, sem, rychlost, takhle. Žádná klávesová zkrátka, to pauza je mezerník, ale jinak jsem nenašel. Tak, zavři to. Tak, teď se můžeme podívat teda na tohle. Vidíme tady nějaký údaje, tady vidíme království, tady je hvězdička. Hvězdička znamená, že to je jako hlavní vesnice toho království. Číslo znamená, že to je, kolik je tam lidí a jméno znamená jméno té vesnice, ne království, což je škoda. Nemáte žádný přehled, kde by se zobrazovala jména království. Vy si můžete zobrazit takhle království seznam a tady už vidíte jako názvy těch
těch jednotlivých království, tady máte údaje, jako kolik je tady lidí, kolik mají vojáků, kolik mají vesnic, kolik mají obydlí a kolik zabírají půdy. Můžete si kliknout na tohle tlačítko, tady vidíme, že tohle je to trpasličí království, má 11 ze 6 možných lidí, protože nemají dostatek ještě domů, tak se jim tam nevlezou, tady vidíte jako zdroje, které oni si těžejí. To nic z toho neovládáte. Vy jste v podstatě divák, tohle je velmi kochací hra, něco pro mě. Tady máte vládce, von Sotilo, kulturu, jakou má, protože jsou to různý kultury, můžou být stejný, můžou být rozlišný, můžou být několik království stejné kultury, anebo stejné rasy, můžou mít různé kultury a tak dále. Tady jsou další detaily různě, můžete si kliknout na království jako takový. To se jmenuje Esahel Mountains, tady vidíte jako diplomaci, takovou velmi primitivní, to je jejich prapor a tady vidíte, s kým vedou války, takže s nikým a tady s kým mají mír, takže se všem mám. Tady jsou nějaký další jako detaily, kolik se jí narodilo lidí, kolik jim zemřelo, král, jak je to, jak dlouho vládne král v rocích a jaký mají hlavní město a kultura a tak dále. Tady jsou pak seznamy vesnic, jaký mají oddanosti, protože i ty vesnice se můžou zbouřit, to tady taky funguje. Tak no a vy co teďka můžete vlastně v té hře dělat? No tak pustíte čas a budete se kochat jako vlastně, co ty lidičky tady dělají, že jo? Oni postupně žijou, postupně těžej, stavěj, získávají suroviny, vynalézají technologie. Tady je výzkum, takže tady už se vynalézá něco. Bohužel nevíte jako co, jo. Vy vidíte, že oni mají nějaký výzkum, 53 ze 100, tady tohle stojí konká si domečky, nebo co já vím, jakou mají úroveň kultury, jaké mají znalosti a další jako údaje. Jo. Ale jo, jako chybí ty detaily, no. Je to, jak říkám, ta hra má potenciál být velmi komplexní, ale je velmi jednoduchá. Bohužel, ke své škodě. Vy zde můžete různě zobrazovat věci, takže když si odklikneme tohle, tak vidíme teďka králové, jo, můžeme si zobrazit krále a starosty, to zatím ještě tady nevidíme, protože žádný nejsou úplně vyloženě, nejsou zvolen. Tady máme. Tohle je král, tohle je starosta. Tak, starostu může být v každé vesnici jeden starosta, ale král jenom jeden, že jo. Nebo každá vesnice má svého starostu, král jenom jeden. Tady si zobrazujeme, tady máme ty seznamy, takže zase seznam kultur. Tady si můžeme přepínat různý pohledy, takže kulturní vrstvy, je to relativně k ničemu tohle stop. Tady jsou vrstvy království, takže vidíme jakoby jednotlivý království. A tady zase vesnice. Já to v podstatě mám nastavený takhle vždycky, abych viděl tohle. A chybí mi tohle, abych viděl jméno království, protože všechny vlastně zprávy, co se děje, jsou o tom, co dělá to daný království. Jo? S kým válčej, jo? Ať žije nový král, Norés, Aloara, Rain. Ale Aloara, Rain tady nikde není. A když se koukneme sem, tak tohle je Kané a tohle je království Aloara, Rain. Aloara Rain, takže to si musíte pamatovat, nebo jo, je to taký pitobí. Tady nejme na světu, to tady nic není. Dobrá, no tak, když takhle čekáte a oni mezi sebou, tady mají taky svoje krále a oni mezi sebou různě začnou válčit a můžete je popohnat tady třeba, můžete trošku jako jim říct, oši, vy zautočíte. Tak. Jo, já jsem udělal trošku velký, co? To možná taky ovlivňuje. To znamená, ups, tohle království teďka aktuálně vyhlásilo válku naprosto úplně všem. Ale v pohodě, oni se nedostanou z toho svého ostrova jinam. Protože ještě nevyzkoumali technologii jako lodí. Takže nemají lodi, takže nemůžou nikam jinam jít. Ale můžou vzít své případně válečníky, který ještě teda nemají. A zautočit na tyhle ty osady tady orčí dál. No, tady by to chvilku trvalo, než bychom se nějak pořádně rozrostli, tak pojďme se podívat. Pojďme zkusit tyhle ty srandu třeba, tady můžete mít různý... Zrovna tady ovlivňuje velmi ta velikost, co se stane, takže třeba když sešleme tady na tyhle ty orky, řekněme, sešleme granát, tak spadne granát a bum, prásk. A můžete někoho zabít, nemusí... Máme tu napalmovou bombu, ta zapálí zase v okolí všechno, takže musí chudáci hasit, aby to nezhořelo všechno. Tady je větší bomba, jo. Tady je atomová bomba, takže 3 jsem seslal a je. Takže to všechno tady může být, paprsek tu je. Můžete si pak hrát. Je to ale relativně po chvilce nuda. No, pojďme se podívat na nějaký už rozjetý svět.
Tady máme nejen vytvořit vaše světy, tenhle ten svět nahrát, tak ano, nahrát. Ten má za sebou několik hodin toho, že jsem to nechal tak nějak jako být. Pár věcí jsem, s pár věcma jsem si tady hrál, pár věcí jsem tady trošku jako do toho šťoural a lidičky jsem popoháněl, ničil jsem některé, takhle, přidal jsem hodně půdy, protože ty půdy bylo málo, byly malý ostrovy, takže jsem tady vytvořil tenhle kontinent, tenhle, prostě spoustu půdy jsem vytvořil. Tady to byl jeden velký ostrov, plný nemrtváků, a to si možná zpomalíme, počkejte. To je na dvojku, aby se tak nehemžilo. Tak. Tohle byl ostrov prlej nemrtváků a oni tam byli ty duchové a kostlivci a ta umělá inteligence je tady tak hloupá, že oni se snažili furt ten ostrov kolonizovat, jenže oni tam bylo třeba 100 duchů a oni přijeli s 10 kolonizátorama, zabili třeba jednoho ducha a ty zbylí zabili těch 10 kolonizátorů, takže z těch 10 kolonizátorů bylo zase 10 nových duchů a už tam bylo najednou 110 duchů a takhle se to furt opakovalo, takže najednou celý ten ostrov byl přeplněný duchama, tak jsem poslal pár. A duchové jsou odolní vůči všem typům magie, nebo aspoň minimálně ohňům a ledu, takže jsem tam poslal atomovku, no, tak to vyřešilo. Máme tady, co se stalo, já jsem to chtěl nechat běžet právě jakoby co nejdýl bez nějakého mýho zásahu do, tady probíhá válka, hele, tady probíhá válka, tady obsadili tohlensto království, obsadilo tuhlenstu vesnici, už je jich, no. Co, můžu udělat tohlensto, bum. Tak, teďka vlastně vidíme, bohužel bez jména, který jsou který království. Takže tohle je jedno království. Tohle je další království, tohle další. Jo. Vidíme, že tady je jedno fakt dominantní, tohle má dva ostrovy, ale jedno fakt dominantní království. No, já jsem to chtěl co nejdýl nechat běžet, bez větších zásahů, výrazných zásahů, abych zjistil, co vlastně ta hra udělá, jo? Jak se to chová, jak ta umělá inteligence, jako jak to bude probíhat, protože měl jsem tam vše možný, měl jsem tam elfy, trpaslíky, měl jsem tam orky a lidi. A můžu vám říct, že ani jedno království, které začínalo, už tady není, nepřežilo. Tohle je asi teďka možná nejstarší království. Můžu to uvidím to v tom seznamu? Neuvidím. Tady vidíme, že třeba tohle království má populaci 2978, měl jsem už 4,5 tisíce taky, ale ty obrovské království mají tendenci se rozpadat zákonitě, prostě, protože když se podíváme zrovna na tohle, tak uvidíme, že ty jednotlivé vesnice mají oddanost velmi nízkou a ta oddanost, ona se různě mění a ovlivňuje několik faktorů tady. Ono záleží taky na vojevůdci a vzdálenosti a počtu měst a tak dále, ale v podstatě ty vesnice se odtrhnou dost často. Takže to bývá pak velký problém. No ale co jsem chtěl říct je to, že se staly dvě zajímavé věci. A žádný království nevydrželo věčně. Žádný království jako nezůstalo. Tohle je možná nejstarší, tady by to mělo být doba vlády krále v rocích 1500. Oni možná našli nesmrtelnost, protože když se kouknete na ty technologie, tak jich mají vyzkoumaných spousta. A to už je všechno, to už je max. To už je po pár hodinách, jako asi, kolik to mohlo být? 8 hodin? Je možný, že 8 hodin to mám, jsem to měl puštěný. A mají vyzkoumaný kompletně všechny technologie, už tady nic není, co by mohli zkoumat, jsou na maximum kulturním levelu. Nevím, jestli mají třeba nesmrtelnost, protože ty paňáci, vy totiž jednak můžete ovládat ty paňáky, tady máme krále, král Ezo, a on má schopnosti a vlastnosti různý. Léčí se, lovec hlav, je nesmrtelný, nemůže takže je nesmrtelný, ok, zlaté zuby, a tady má vybavení, jo, má legendární zbraně, že to je těžký masa, jako, to je šílený. Jeho oblíbený jídlo je čaj, takže pití. Takže tahle věk týhle tohle království je 1800. Tohle velký je 950. Myslím, že tam to je nejstarší. 19, víte, to je mladý strašně.
30, no, protože tohle to byly vesnice, které spadaly pod tohle to červený. A oni se rozpadli. No, 9, to se rozpadlo relativně nedávno. 20, no. Co tohle to? 20 taky. Protože to jsme přišli, my jsme jeli pryč, byli jsme pár hodin pryč a já jsem to pak se na to podíval a říkám, ty krásu, červená půlka mapy, ne? Takže to bylo docela překvapení. 1423, ty jsou taky docela starý, ale tohle je nejstarší. 1812 a ty, už ty jsem vytvořil v půlce hry, jo? To jsem mi udělal nový ostrov a vytvořil jsem je tady. Takže několik zajímavých věcí. Žádný počáteční království nepřežilo. Pokaždé, když nějaký velký dominantní království časem se rozpadne na menší celky a přežili jenom orkové. Tady není jiný království než orků. Tady je ikonka. Orkové. Sami orkové. Nic jiného nepřežilo. Takže v tom je ta hra docela zajímavá. Teď otázka, jestli to tak probíhá opravdu po každou hru, nebo tohle byl jako unikát. Každopádně, co teďka můžete dělat? No, můžete prostě tady pošťuchovat, aby tady se vzbouřilo něco třeba. To se vzbouří, jo, to se vzbouřilo už najednou, boom. Jo, takže to je takový jako, můžete tady, jako aby všichni byli v příměří, můžete, jo, tady začnou ohňostroje bouchat, můžete dát všechny do války, to je jako všechno vlastně v rámci diplomacie. Je zajímavý, jak moc je to propracovaný z hlediska, tady jsou tady kolik mají populace, kolik mají vojáků, kolik mají budov, kolik mají území, kolik mají různých surovin, jaký mají příjmy, roční zisky, jo, a tak dále, kolik mají všeho možného, tady mají drahý kameny a tak dále, jako mají kulturu, bla. Tady jednotlivý lidi, když můžeme kliknout na jednotlivý lidi, tady klikneme na tohle z toho Joudu, Okha, tohle z toho je 16-letý nějaký mladý ork, může se léčit a je to lovec hlav, nemáš nic v inventáři, tady statistiky, když si vezmeme nějaký vojáky, tady jejich, počkejte, kde mají nějaký vojáky. Čo bývá někde v přístavu, anebo tady to vypadá jako voják. Tak, tady máme Roga, 40-letý ork, nikoho zatím nezabil, zkušenosti má menší, jedno dítě má rád pivo a je smutnej, kopí jako zbraň a elegantní helmu z mitrilu. Můžeme ho sledovat na mapě a můžeme dokonce, třeba to už je někdo jiný, a dokonce si ho oblíbit. Jo, a vy pak máte, a teď to já nevím, kde to je, ty bláho, seznam oblíbených lidíček v tom světě. Jo, ale jako ve výsledku nic moc nemůžete dělat, nemůžu ji nějak jako ovládat, jo, tady máme vojáky, wow. Oni dobili? OK, tak nejstarší království padlo. Pff, to byla armáda cizí. Tohle to všechno. OK, si tady vylodili. Jesus. Tak teď se podívejte, kolik mají lidí toho království. 1500, no, protože tady si nějaký populace zbouřili. No. Takže, nepřijde, to je jiný království, to není ono. No to je jiný, to jsou tihle, to, jak měli ty dva ostrovy, to nejsou ti velcí. Jsou tihle. OK. No, takže to tady probíhá tak nějak jako samo od sebe. Ze začátku si myslím, že to je docela jako zajímavý sledovat, co se děje, jak se to děje, jak se to vrbí a tohle, ale po pár hodinách už zjistíte, jak ta hra víceméně funguje a zas tak zajímavý to není. A upřímně jako dělat tohle... sorry hoši, někam to sešleme. Třeba sem. Tady. Bum. Dělat tohle to jako je sice fajn, ale ona, hele, starosta přežil, tyjo. Ono vás to, nebo možná byl jmenovaný novej, ono vás to za chvilku jako omrzí. Není tak úžasný, jo, jako tady takhle bzzz, jo, jako dělat tyhle ty věci. Není to taková sranda na dlouhou dobu. Můžeme taky, když se tady podíváme, blablabam, draka jsem ještě neudělal, tak tady třeba na ten zelený ostrov, užijte si draka, uši.
A on letí úplně někam jinam. To je šmejt. Hele, tady se usídlili kraby. Ty jo, na tom ostrově lávovým. Tady jsem tak dlouho ničil ty duchy, až se tady vytvořilo lávový jezírko. Ty králo, okej. Okay. Lávový jezírko. Oni s tím bojují, s tím drakem. Oni ho masakrujou. Jesus. Zničte ho! Ty kráso, toho nezničej. Snaží se, ale asi ho nezničej. Narazil jsem taky na jeden bug. S čím to bylo? S tím prstem, boží ruka, to nešlo vypnout a celá mapa byla rozmazaná najednou, nebo celá obrazovka. Takže to taky bohužel nešlo. Hele, zabili draka, wow, ok. Tak, můžeme tady na někoho seslat třeba včely, boom. Možná to nesesíláme, možná to je bonus. Tady není totiž popsaný úplně, co všechno jako dělá, že jo. Tak, můžeme poslat UFO. Budou útočit? Orci na to útočej. Možná proč orci zvítězili, protože oni jsou militantní a to tam mají i uvedeno v těch. Jesus. Ok. Oh wow, to zničili rychle. Ale tam jsou ještě mimozemšení, z toho vypadli. Zmasakrovali je. Schválně, tady je zombie apokalypsa, nebo kde to bylo. Někde tady by mělo být. Ne? Tak možná to byl ten zombík jenom. Tady máme druidy, různý typy mágů, tady temnej mák, oni se sílají různé věci. A ty jsou slabý, tyhle relativně, nebo jako středně silné jednotky. Zkusíme toho kostlivce, jestli kostlivec bude dělat ostatní kostlivce, nejsem si tím jistý. Tady dáme pár kostlivců. A duchy ale dělat nemůžu, to je zajímavý. Oni je zabili hnedka, oh wow. Tak dáme zombíky. Zombíci by možná mohli tvořit ostatní zombíky a to by mohlo být. No jenže oni jsou silní, oni jsou tak vylevlovaný ty vojáci tady, že to se nedá. Ve větším se nedá taky spawnovat, ok. Tak to by nevyšlo. Luční kobylka, černý mravenec, obrovský červ. Ok. Muad Deep. Pojede na červu. Ne? Tak jo, to je tohle biomasa. Tady dáme pár biomas, užijte si to. Tady máme nekromanta, tady můžeme dát ještě tady temný mák, nekromant. Bum bum, pár nekromantů. Tohle království zanikne velmi rychle. Tak. A jo, a počkejte, uděláme tady korupční biom, kde to je. Tady tohle z té korupce, je tady ještě něco jiného. Dáme tady tohle z toho. Bude to? Vypadá to, že to nejde asi. Hej, to jde. Už jsou tady duchové, au. To je zhouba tohle. Duchové jsou zhouba. Duchové velmi rychle jsou schopni. Ano, už to tady útočí. To je jako zombie apokalypsa, prostě tady v téhle hře tohle to je zombie apokalypsa. A ta zombie apokalypsa se velmi rychle rozroste, takže možná když si dáme větší rychlost, tak... tady to je, tak to půjde, nebo je zabijou, oni zabili ty kráso, wow, oni jsou tak silní ty válečníci, to je těžký, když mají tyhle ty vzácní zbraně a mytický zbroje a všechno, okay. No a dobrá, dají se tady ale dělat fakt šílený věci, no. Dají se tady dělat fakt šílené věci. Bohužel jakoby, je to spíš takový o tom, jakože to ničení. Jo. Mně by se víc líbilo, a nevadí mi ta grafika, nevadí mi tohle, kdyby to šlo jako víc do hloubky nějak, co se týče toho, tý interakce mezi těma královstvíma, kdyby šlo dělat víc věcí, kdyby možná šlo i třeba částečně to jako ovládat a nějak se prostě víc jako zapojit do toho dění, než jenom boom, meteority, jo, jako, jakože,
jako boom. Boom. Je, yeah, to je sranda. Nevím, co je tohle. Mince nekonečná. Oh, bytosti byly Ježíš, to mi zabilo půlku lidí na světě. Oh, fuck. Jo, to je Thanos. A Mikuláš, ten je, no Mikuláš, no Santa v podstatě. Ten je s Futurami, pokud se nepletu. Ale nevím, kde je teďka. OK, nevadí. No, takže tohle to je World Box Simulator, nebo World Box, jak se jmenuje, God Simulator. Chtěl jsem udělat krátký video, je to zase 30 minut, ale přišlo mi vhod ukázat, jako co všechno ta hra nabízí a nenabízí, protože je to docela zajímavý titul. Jo, počkej, tady to je mor, zombie mor, jasně. Blblblblblbl. Tak, tady to je, já jsem na to úplně zapomněl, jsem... Nakazilo je to? Jo, ono to z nich udělá ty zombíky, ale oni je stíhají zabíjet, okej. Okay. Ono se to dá zvětšit, počkej, tak. Tady je hodně lidí. Zombie mor. No a oni je stíhají zabíjet. Zrada. Chodící rostliny, ale nestíhají zabíjet. Ty bys masakrovali, když jsem začínal velkou populaci. Tyhle ty enti v podstatě, ty jsou docela tuzí. Ale možná teďka už je, teď už je zabíjí taky snadno. Tady je nějaký mor, tak to tady zamoříme ještě. Tady máme déšť krve, to nevím, co je. Tady bude asi padat krev nebo co. Možná budou běsnit asi hodně. Centrální mozek lidstva, krabzila. Oh, wow, to je velký krab. Oh. Oh, já si můžu chodit. Oh. Oh. Wow, ale chybím zvukové efekty. Zvum. OK, tak to si necháme. To bude poslední věc. Takže tady jde jako docela dost věcí, ale je to opravdu jenom o tom jako... co je to ale budova? To neznám vůbec. Je to opravdu o tom jenom to, jako, že to ničíte a masakrujete a... koukáte, jak oni sami jako něco dělají, ale chtělo by to víc nějakých možností trochu třeba. Je to přibližný přístup, co si budeme povídat, takže třeba to rozpracujou a bude z toho, bouchlo to, bude z toho ještě nějaký pořádný titul. No, co je tohle z toho tiskárna? Ha! OK. Zajímavé. To prostě vytiskne povrch. Hezké. No dobrá. No, takže tohle to je World Box God Simulator. 1680 je docela dost za takovouhle srandu, která si myslím, že není na moc jako dlouho. Jo, já jestli do toho dám těch 17 hodin, to nevím. Jsem si jistý, protože zatím jako mi přijde, že jsem tak nějak už udělal všechno, co je a nemám úplně nutkání jako v tom nějak dál extrémně pokračovat. Takže kupujte opatrně, třeba vy, máme štíty, třeba to není zrovna to, co si myslíte, protože z těch screenů a na tom Steamu velmi kladný recenze to vypadá jako hodně dobře, ale myslím, že ta hra má ještě kus cesty před sebou. Sledujte rozhodně ale vývoj a pozorujte, co a jak se přidává a jak se hra mění, tady se zhromažďuje armáda. Ale rozhodně je to jeden z těch titulů, kdy si to vycházelo častěji, tyhle ty hry, kdy si hrajete na Boha a můžete různě dělat se svýma lidma, co chcete, jak se vám zlíbí. Takže jo, je to zajímavá hra, ale pro ty z vás, kteří zvažujete, co koupit, tak ještě bych zvažoval dál a čekal a možná ještě vydržel s nákupem World Box God Simulatoru. Ode mě je to všechno, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali. Hele, tady vidíme věk světa, tady to je, ale já bych to viděl někde tady na obrazovce. Věk světa, rok 2682, no. Ode mě je to všechno, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.